Hein? Dobrý, dobrý. Hejbejte se, kluci, i proti, i do balonu. Spolu, kluci, říkejte si. Nesmí se otočit čelej v bráně. Lajna, Machy. Vadí, nevadí. Dobře, dobře. Záda, záda. Dobře. Jo! Štára, paráda. Ne, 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 štára. Máš to tam. Pupy chytá i auty, jo. Pojď.
Dobře, Štájo. Jejde si to, na středu máte volnýho, Michale. Jo. Druhá, bacha na to. Pupi, čapej, na špičkách. Dobře, kluci. Záda! Hej. Na půlce, no. Najed s Honzou. Dobře. Dobrá. Tyjo, je krása. Zpátky. Dobře, Pupi. Štája! Máme, super.